Hlavní roli Franty, který s tím mimozemštěnem přijde do styku, tak hraje Kuba Prachař, který předvedl naprosto neuvěřitelný výkon. Protože jsem chodil na gympl a musel jsem nějak vypadat, tak jsem si nemohl udělat číro. Tak jsem si to konečně splnil. Já si myslím, že to dělá skvěle. Ta Kubová role, ta je suprová. Ten se tam může strašně dobře vyřádit. Je mimozemšťan. Když jsem ho viděl v maskérně jenom tak letmo, tak jsem si říkal, že to asi bude nejspíš ono. Kde je ta mimozemská svině? Jsme samozřejmě pracovali na tom, aby to jeho převtělení fungovalo jednak humorně a jednak mimozemsky, což byla hrozná legrace a Kuba je opravdu talent, zejména pohybovej. Takže jsme to museli hodněkrát opakovat, protože jsme se furt smáli, no. Si myslím, že je naprosto, naprosto skvělý a úplně mě uchvátil. Spolupráce s Kubou Prachařem je moc hezká. My jsme kamarádi dlouho. Musíme si vážně promluvit. Jeho partnerku hraje Tereza Ramba. Si myslím, že jednak umí zahrát prostě cokoliv, ale zároveň je to strašně komediální člověk a má smysl pro humor. Já jsem Terezu viděl před rokem, teď ji vlastně vidím po roce. My se máme rádi, pohlídáme si navzájem děti, máme srandu, tak je to dobrý. A musím říct, že se mi hnusí stejně jako před rokem, takže je to pro mě protiúkol, stejně jako pro ní, ale prostě to je herecká práce, no. Viď? Člověk se toho leccos naučí, ale někdy bych si přála, aby ho odvedli z placu a dali ho pryč, protože opravdu někdy je tak vtipný, že si ho vyprosím, aby ho vyhodili a dám si na kameru značky a předstírám, že tam je. Je to protiúkol, ale to herce vyprovokuje. Ona smrdí, hraje blbě, vypadá příšerně. To je ten úděl herce, no. Nějak to vydržet, nějak to dát. Pro mě to natáčení je v podstatě taková dovolená, takový volný čas. A teď třeba řve pan Prachař, jo? Tady řve pan Prachař, vidíte? Jdu do práce.